V roce 1987 zakládá vedoucí souboru Václav Smola tradiční festival mládežnických dechových hudeb, konaný každoročně v Bulíně, který od roku 2004 nese název Festival Václava Smoly. Jubilejní 15. hudební festival v roce 2001 v Bulíně byl pro zakladatele Moravy Bulín Václava Smolu posledním. Rozloučil se s Moravou i se svým publikem, dokončil školní rok a nakonec ještě absolvoval 33. ročník festivalu tady v Ratíškovicích. No a my bychom mu tam nahoru chtěli poslat slovenskou lidovou pěsničku Slovenské mamičky. Která se vyleje na loučke země.